Ahoj, vítejte pod Víkem. Dneska si představíme kooperativní slovní party hru, která se nazývá Slovosled. No a na český trh ji přináší vydavatelství Tlama Games. Hra je určená pro 2 až 6 hráčů s doporučeným věkem 12+, a jedna herní partie by měla být docela rychlovka, nějakých 15 minutek. Jedná se o karetní hru, kdy pomocí karet budeme vytvářet slovní spojení, které nám budou napovídat v podstatě řešení, nějaké slovo. V první fázi hry budeme tvořit takováto slovní spojení a ve fázi druhé se budeme snažit o takzvané slovoslety, což znamená, že dva hráči napočítají do 3 a zaraz vysloví slovo, no a jejich cílem je vyslovit stejné slovo, na které odkazuje právě ono slovní spojení. Tak se jdeme mrknout na to, co všechno v téhle té malé krabičce najdeme. Tak první co, tak víko, které ve hře slouží jako zásobník bodů. Takže když budeme získávat vítězné body za to, že právě budeme mít onen slovosled, budeme mít stejná slova vyslovená, tak semka do víka budeme házet karty jakožto body. Víkem na nás čekají už pravidla, která mají nějakých 12 stráneček, nicméně je to malý formát, spousta grafiky, takže pravidla jsou poměrně nenáročná, jak už u party her bývá. Tak máme tu speciální variantu pro dva hráče, no a pak ještě takzvané mise. Jsou jednotlivé úkoly, které se postupně stěžují a můžeme se právě vrhnout do plnění misí, kdy se budeme snažit právě postupně při stoupající obtížnosti plnit zadání tak, aby jsme vše krásně zvládli. No a na konci pak máme slovosletový žebříček, což je v podstatě vyhodnocení toho, jak jsme dopadli. Ono, všichni hrajeme v jednom týmu, takže všichni vyhrajeme, anebo všichni prohrajeme, tak to bývá u většiny her. Tady v podstatě se nehraje úplně na vítězství a prohru, ale na to, jak jsme byli úspěšní, právě podle toho, kolik získáme bodů. Vrchní hranice je 14-15, kdy budeme úžasní, no a spodní hranice je 0 až 3 body, kdy tento výsledek napovídá, že jsme nejspíš každý z jiné planety. Takže to máme pravidla. A následují už balíčky karet, které tu máme 2. No a první, co tu máme, tak je balík karet konceptů. Zhrubu máme označení v podstatě onoho jednoho bodu, takže pokud získáme vítězné body za správný slovosled, tak právě jednu z těch karet, vždycky z toho daného slovního spojení, které jsme v podstatě vyřešili správně, tak jednu z nich dáme do víka, jakožto do zásobníku bodů. No a karty konceptů, což jsou v podstatě tyhle ty karty, máme na nich vždycky tou karty se slovy. No a my z těch slovů budeme dělat slovní spojení tím způsobem, že na začátku hry každému hráči rozdáme určitý počet právě těchto karet podle toho, kolik nás bude hrát. Tím, že například ve 3 hráčích každý z hráčů dostane 8 těch karet, naopak v 6 hráčích každý dostane jenom 4 karty. No a první fáze hry probíhá tím způsobem, že všechny tyto karty budeme postupně po kolečku po jedné vykládat na stůl, a to tím způsobem, že vždycky dáme buď to na novou hromádku, čím začneme nové slovní spojení, anebo ji přidáme už k nějakému jinému slovnímu spojení, takže buď k nějaké jedné nebo více kartám. No a takhle tak v podstatě vytvoříme slovní spojení ze všech karet, které máme společně mezi sebou rozdané. No a jenom na nás, kolik těch slovních spojení vytvoříme. Nicméně pokud chceme hodně vítězných bodů, mělo by těchto spojení být také hodně, protože za každé spojení můžeme získat maximálně jeden bodík,
plus případně za celou partii můžeme získat ještě 3 speciální bodíky za splnění úkolů. Tak, jdeme na další balík, kde tady máme ještě další karty konceptu. Celkem jich ve hře najdeme 98. Takže z těchto karet tedy budeme tvořit slovní spojení, což znamená 2 a více karet ve finále, protože pokud budou nějaká slovní spojení jenom z jedné karty, tak se před začátkem druhé fáze, což jsou právě slovoslety, tyto karty zahodí ze stolu. A samotný slovosled funguje tím způsobem, že dva hráči se rozmyslí, určí si v podstatě jedno ze slovních spojení, takže jednu z hromádek karet, na které budou nějakým způsobem tvořit slovosled, dotknou se ukazováčkami, podívají se do očí, napočítají do 3 a právě po oné trojce mají za úkol vyslovit slovo a v ideálním případě má být stejné. Pokud je stejné, slovosled se zdařil, máme jeden vítězný bodík, máme jeden úspěchový bodík. Ale tu máme 6 karet úkolů. Karty úkolů jsou celé laděné do modrá, zase tu máme ze zadu jedničku, což je právě ten speciální bonusový bodík navíc, pokud daný úkol zvládneme splnit. No a těchto karet se na každou partii vyloží 3. Takže v podstatě můžeme během hry, pokud se nám bude dařit, splnit až 3 úkoly, což znamená 3 bonusové bodíky navíc. Tak, tato karta nám říká, že náš poslední slovosled, poslední hromádka karet, kterou budeme řešit, tak musí být úspěšný, aby jsme získali tento bodík. Naopak, tady máme první slovosled, musí být úspěšný. Tady musíme být dvakrát po sobě úspěšní, aby jsme získali tento bodík. Opět, dvakrát za sebou. Pojďte v trojčlenném slovosledu. Říkal jsem, že budete hádat 2, ale máme tu speciální karty pomoci, díky kterým můžete hádat 3. A standardně tahle pomoc funguje tím způsobem, že ze 3 hráčů musí právě alespoň 2 říct ono stejné slovo. No ale aby jsme splnili tenhle ten úkol, tak všichni 3 hráči musí říct stejné slovo. No a poslední úkol, ten nám zadává, že máme zvládnout úspěšně vytvořit slovosled na slovní spojení ze 3 a víc karet konceptů. No a poslední, co tu máme, jsou karty pomoci. Pro každého hráče 1, které se rozdají na začátku hry společně s kartami konceptu. No a to znamená, že každý hráč tuhle tu kartu během hry může jednou použít a jednou se právě zapojit do trojice. Tak, tahle strana ukazuje, že ještě jsme akci moci nevyužili, tady je ten blesk nás, ten třetí prstík, který se bude napojovat na ty 2 napojené. No a pokud tuhle tu akci využijeme, tak kartu otočíme, aby bylo jasné, že další pomoc od nás už nikdo čekat nemůže. No a to je vše, co se nám skrývá v krabice hry Slovosled. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příštího dalšího videa. Ahoj!